Jmenuji se Martina Křiklánová, pocházím z Veselí nad Lužnicí. U firmy pracuji 11 let. Pracuji u stáčení, což k nám chodí bubny přímo od mašin. My to stáčíme po určitých metrech podle zakázek na malý cívečky a pak to jde k zákazníkům. Ráda jezdím v létě na kole, procházka se psem. Asi jako malá holka jsem ráda po nich lezla, jinak jako... Jako malá holka jsem, to jo, a teď už ne.